Příběh roky znásilňované dívky nevlastním otcem, který od soudu odešel s tříletou podmínkou, rozhýbal vlny už tak rozbouřeného moře. Případ pobouřil veřejnost, zvedla se obrovská vlna solidarity na podporu dívky a rozpoutal se obrovský boj za spravedlnost. Jak je na tom zneužívaná dívka dnes? Má sílu dál bojovat? Odůvodnění rozsudku totiž rozkrylo další karty tohoto případu. A jaké jsou reakce na neschválení Istanbulské úmluvy o potírání násilí na ženách? Takové bude dnešní Epicentrum s Bárou Holou. Ve studiu vítám spoluzakladatelku iniciativy Pod svým snem Michalu Studenou. Díky, že jste přijala pozvání do Epicentra. Dobrý den. Já moc děkuji za pozvání. Dobrý den. Ročně je v České republice spácháno až 12 000 znásilnění. Každý druhý pachatel znásilnění je potrestán podmíněným trestem. Pouze mizivé procento z 12 000 spáchaných znásilnění je oznámeno. O čem tato data vypovídají? O tom, že oběti domácího a sexualizovaného násilí nedůvěřují systému. My jsme si udělali průzkum s agenturou Ipsos, vyšla nám z něj tedy data. A mám je tady poznamenané, přijdeme k ním, jo, ano. Jo, už zase předháním. Ale je tady extrémně vysoká latence vlastně nahlašování tohoto trestného činu. A možná bychom se měli zamyslet, proč to tak je. Jestli je to problém systému jako takového, soudy, policie, státní zástupci a tak dále. A nebo jestli je to problém i ve společnosti, vlastně, co se týče nějaké druhotné viktimizace, jak se vlastně všichni jako lidi k obětem domácího sexualizovaného násilí stavíme. K tomu se dostaneme, jak jsme zmiňovali, k průzkumu, ale pojďme si třeba říct, že za drogové delikty je často soudy u nás ukládají vyšší tresty právě než za znásilnění. Pracují úřady na nějaké korekci tohoto zákona? To byste se asi měli zeptat jich, já pevně doufám, že ano, protože aktuálně je tady v meziresortním připomínkovém řízení redefinice znásilnění, kde mimo jiné je i takzvané znásilnění z podstaty, to znamená, že by každé dítě, které mělo nějaký sexuální styk, tak by to mělo být automaticky bráno jako znásilnění, protože my si myslíme a máme proto vlastně i podklady od různých psychologů a oporu v judikátu, že vlastně dítě do 12 let by nemělo dát nebo nemůže dát informovaný souhlas. Uhum. Pojďme teď prosím tedy k tomu průzkumu. Pomohu si trochu čtením. Více než 20% Čechů zažilo na vlastní kůži domácí násilí, ať už ve formě fyzického, sexuálního, psychického či ekonomického. Z celkového počtu více než 1000 respondentů, téměř každá třetí, 30% žena uvedla, že má zkušenosti s domácím násilím. A totéž uvedl každý devátý muž, téměř 12%. 2/3 obětí vzešly z partnerského vztahu a více než 17% obětí vypovědělo, že zažilo týrání v dětství či dospívání. Jak jsme říkali, vyplývá to tedy z výzkumu vaší iniciativy Pod svým snem a výzkumné agentury Ipsos z roku 2022. Dnes máme ale rok 2024. Změnily se tyto statistiky? Pardon. Nijak výrazně, protože my jsme si udělali další průzkum minulý rok v listopadu a vyšla nám z něj velmi podobná data. Takže ta latence je stále extrémně vysoká a opravdu bychom se měli zamyslet, co to pro nás jako společnost znamená, protože to znamená to, že ti lidé nám tady běhají po světě. A není to chyba obětí, že ty věci nenahlašují. Oni necítí tu oporu. Necítí tu oporu ve společnosti, necítí tu oporu v rodině a necítí tu oporu ani v rámci systému. V společnosti v posledních dnech silně rezonoval a stále rezonuje příběh dívky, kterou roky zneužíval nevlastní otec. Dívka kvůli zachování identity používá pseudonym Anička, budeme ho používat i my tedy. Jejího nevlastního otce soud odsoudil okresní soud za znásilnění a dětskou pornografii k tříletému vězení a odškodnění ve výši 300 000 korun. Krajský soud v Brně ale vyhověl odvolání obžalovaného a trest snížil na podmíněný trest. Podle posudku znalce nemělo opakované znásilnění na oběť zásadní negativní dopad. Tolik pro připomenutí toho případu. Zeptám se, jak se Aničce dnes daří, kde je teď? Anička nemá žádnou psychickou újmu právě v psychiatrické léčebně, kde se pokusila vlastně, kam se dostala ve chvíli, kdy se pokusila již potřítí o sebevraždu. Takže já bych možná tady se soudními znalci lehce polemizovala, zda opravdu to na ní nenechalo žádnou psychickou újmu. A upřímně jsem naprosto přesvědčená o tom, že s tím bude bojovat do konce života.
Jak vzniklo vlastně pouto mezi vaší iniciativou a Aničkou? Vy jste s ní v denním kontaktu, pokud se nemám. My jsme s ní v denním kontaktu, vlastně po tom rozsudku jsme se navzájem tak nějak jakoby kontaktovali my, protože jsme cítili potřebu jí vyjádřit podporu, protože oběti domácího sexualizovaného násilí ve chvíli, kdy vlastně ten násilník, kdy ten pachatel není téměř vůbec potrestán, to znamená odchází z podmínku, odchází domů, kde si uvaří čaj a dá si oběd, tak potřebují vědět, že někdo za nimi stojí. My jsme tu potřebu měli, kontaktovali jsme ji vlastně, protože ona už se předtím ozvala pod jedním článkem a nabídli jsme jí vlastně psychickou podporu v rámci třeba různých zaplacení terapií, terapeutů a tak dále, plus ještě jsme jí vlastně nabídli právní pomoc. Mezitím vlastně Anička dala jeden docela dost významný rozhovor a ten vlastně rozpoutal mediální smršť, který to nás tak nějak všechny překvapilo a věci se daly docela dost bouřlivě do chodu. Mm-hmm. Já ještě připomenu, že tříletá podmínka padla pro muže, který dlouhé léta aniž se ubližoval. Podle pravomocného rozsudku to všechno začalo v roce 2019 a trvalo až do června 2002. Dívka na začátku ještě nebyla plnoletá a pokračovalo to, když už jí bylo i 18 let. Podle rozsudku se jí tyto věci děly až pětkrát týdně, možná i víckrát. Video a fotky, které její nevlastní otec měl, potom využíval k tomu, aby ji vydíral. Pomohla jí až její třídní učitelka, která se nabídla, že s ní půjde na policii a pomohla jí celý případ ohlásit. Je těžké najít odvahu a ohlásit takovýhle případ? Rozhodně. Právě proto my vlastně všechny lidi, kteří si prošli domácím a sexualizovaným násilím, nazýváme hrdiny. Neříkáme jim přeživší, neříkáme jim oběti, protože to, že vlastně dokázali vůbec z tohoto vztahu v uvozovkách, a to je fakt odporné slovo pro něco takového, odejít, a dokázali tu situaci nějakým způsobem řešit, ať už třeba podáním trestního oznámení, nebo vůbec to, že odešli a třeba o tom i dokáží mluvit, že se jim něco takového stalo, tak to považujeme za velký hrdinský čin. To, že Anička vůbec podala trestní oznámení, to, že si prošla celou tou mašinérií soudu, která trvala zase tuším 2 roky, tak je potřeba říct, že to není málo. Ono opravdu to nevypadá jako v těch amerických filmech, kde si prostě sednete a za 5 minut je všechno vyřízeno, hotovo. Jsou tam soudní znalci, je tam státní zástupce, vyšetřování. Je to strašně dlouhý proces a na jeho konci v tomto případě čekala podmínka. Vy už jste sama zmínila, že právě případ Aničky vzbudil obrovský mediální zájem na sociálních sítích, různě na internetu jí vyjádřilo podporu mnoho známých osobností, influencerů, protestovalo se před ministerstvem spravedlnosti, ale ono nejde jen o případ Aničky, těch případů je víc. O kolika jich víte třeba jen vy ve vaší iniciativě? To nespočítám. Je toho strašně moc. Je toho fakt strašně moc. Prakticky každý den nám chodí do zprávy nějaký případ domácího sexualizovaného násilí. To znamená nějaké znásilně, a teď mluvím většinou o těch dětských hrdinech, ale těch případů je fakt strašně moc. A právě oběti to většinou nenahlašují kvůli tomu, že mají strašný strach z toho, že si tím vším projdou a ten pachatel skončí s podmínkou, jak se dozvídají z médií. A to není chyba médií, to je chyba toho, že prostě se u nás udělují tak strašně nízké tresty. Sama jste to dala vlastně do kontrastu s tím, že za to, že si někdo prostě pěstuje několik rostlinek trávy. A já bych strašně nerada šla jako tady do tohoto, i když strašně atraktivního příměru. Tak vlastně ten člověk odchází třeba s trestem takzvaně natvrdo, zatímco někdo, kdo někomu dlouhodobě ubližuje, ten člověk si nese doživotní následky, tak vlastně to ty soudy bagatelizují a hledají chybu a hledají vlastně ten problém na straně té oběti, což se nám vlastně stalo i teď. Také jste teď zmínila, že i v tomto případě Aničky padl podmíněný trest 3 lety. V tomto případu se ale čekalo, až soud své rozhodnutí odůvodní.
Stalo se tak koncem minulého týdne. Vy sama věděla jste o všech odůvodnění, které, o všech skutečnostech, které v tom odůvodnění stojí? O tom prvotním kontaktu, nebo že vlastně ten původní styk měl být dobrovolný, jsem nevěděla, to přiznávám úplně otevřeně. Ptala jsem se na to Aničky, protože i kdyby mi to řekla, můj pohled by to absolutně neměnilo, protože pojďme si říct, byla to 15-letá holka, která pocházela z určitých, řekněme, ne úplně utěšených poměrů. Klidně bych mohla říct, že to byla, řekněme, toxická domácnost. Její vztah s matkou je minimálně problematický. A pojďme si říct, co tomu opravdu předcházelo, protože to nemuselo být tak, že ona přišla, začala tancovat a svedla ho. Ale mohlo tam předcházet tomu nějaká manipulace ze strany násilníka, grooming a tak dále, protože s tím už jsme se docela dost často setkávali ze strany právě obětí domácího sexualizovaného násilí nebo sexualizovaného násilí třeba z pozice autority. Protože ten vztah, a to je potřeba si představit, ten vztah není symetrický, je silně asymetrický. Ten násilník, nebo řekněme ten starší člověk, je v nadřazené pozici vůči tomu dítěti. Je to její otčím. Je to někdo, komu třeba důvěřovala, zvlášť pokud ten vztah s matkou je extrémně problematický. Důvěřovala mu, může si poplést i různé, řekněme, druhy lásky, důvěru a tak dále. A ve chvíli, kdy ten člověk s ní nějakým způsobem manipuluje, říká, já to nechápu, ty jsi taková krásná, hodná holka a ty nikoho nemáš, ale jako, tyjo, to, kdybys byla starší, tak já bych tě jako měl tak strašně rád a ty bys byla úžasná a já si s tvojí mámou nerozumím. Neříkám, že to bylo v tomhletom případě takto doslova, ale může se tady tyhle ty věci se opravdu stávají. Ten vztah v uvozovkách trval nějaké 2 měsíce. Pokud si byl ten člověk jistý, že je naprosto dobrovolný, já se ptám, proč si na ní pořizoval pornografický materiál a proč jí s ním vydíral? Protože on musel vědět, nebo evidentně tušit, že jednoho dne si ona uvědomí, že tohle nechce. A proč si to asi myslel? Právě proto, že to asi z její strany možná až tak úplně dobrovolné nebylo. Neříkám, že to bylo opravdu jako doslova znásilnění, ale minimálně to mohlo být manipulování do té situace. A já apeluji na to, že i kdyby to opravdu byl vztah, byl to i symetrický vztah, že by byli stejně staří, tak pořád to není důvod, proč říct, že někdo, kdo byl minimálně 200krát znásilněný, někdo, kdo byl vydíraný pornografií a někdo, na koho se natáčel pornografický materiál, tak je tím vinen. Ne. Já opravdu jsem velmi daleka toho, abych to řekla, protože v tom případě můžeme říct, že má vlastně na nás právo, nás má právo znásilňovat prakticky kdokoliv, s kým jsme kdy měli sex. A já si to třeba nemyslím. Teda nevím, jak vy, ale já určitě ne. Šokovalo vás to informace? Překvapilo mě. Ale musím říct, že úplně nešokovala, protože tyhle ty věci se fakt dějí. A člověk by byl extrémně překvapen, jak moc často. Máme jeden případ jedné slečny, která takto byla dlouhou dobu takzvaně groomována svým učitelem. Až mu jednoho dne podlehla, byl to autorita, pohledný, všechny holky do něj byly takzvaně zamilované. Ona jakoby odolávala, ale pak vlastně i díky tomu, že třeba jí trochu chyběla, nebo měla nějakou, řekněme, trošku citovou deprivaci v rámci rodiny, že to byla velmi přísná rodina, tak mu podlehla a potom vlastně najednou zjistila, že je v takovém kolotoči, řekněme, nedobrovolného sexu, znásilňování, vydírání a podobně, že se z toho vzpamatovávala až potom několik let potom, protože si uvědomila vlastně, co se stalo a to trauma na ní dopadlo vší silou. Ono je totiž taky potřeba si uvědomit, že kolikrát, to je přesně ta otázka, proč to nenahlásila dřív, protože vy si to vlastně nějakým způsobem normalizujete, ty vztahy. I třeba v rámci domácího násilí. Známe spoustu případů extrémně brutálního, syrového, surového domácího násilí, kdy si to ta oběť celou dobu normalizovala a říkala, ale to bylo v pohodě, on do mě semkrát, jenom jsem tam jako žduchl a tak. A potom, když už jsme vlastně v kontaktu třeba víc jak rok, tak z ní najednou i díky terapiím, i díky psychiatrům začne vypadávat, prostě každý den mě skopal, každý den mě mlátil a každý den mě znásilňoval. Ale prostě je to nějaký put přežití, ve kterým fungujete, abyste se úplně nezbláznili, abyste prostě neskočili pod vlak.
Jak Anička reagovala na to, že se tyto skutečnosti objevily na veřejnosti? My jsme se o tom bavili, a vůbec to nebylo tak, že bych jí řekla, prosím tě, proč mi to neřekla? Ale jako, tak jenom mě to překvapilo a potřebovala jsem vlastně na to reagovat a vědět, jako co se vlastně stalo teda. Ona mi říkala, že ona to vlastně hned na začátku velmi upřímně, velmi otevřeně řekla ve všech výpovědích na policii. Nebylo tam žádný tajení a tak podobně, takže v tom jako bych byla zase vůči ní fér. A říkala, že prostě mi to nechtěla říkat kvůli tomu, že si připadala jako špína. Že ve chvíli, kdy prostě ona si to uvědomila, ten v uvozovkách vztah trval nějaké 2 měsíce necelé, takže prostě jednoho dne jako si uvědomila, co dělá, a říká, že to chtěla vlastně ukončit, byla z toho nešťastná, připadala si hrozně a v tu dobu najednou už nemohla. Mm-hmm. Změnil se nějaký zdravotní stav nebo psychický stav po tom, co to odůvodnění vzešlo na světlo světa? Já bych teď o tom nerada mluvila, protože je to její fakt jako osobní věc a jediný, co ona teď potřebuje, se fakt dát trošku dohromady. Ten psychický stav asi jasně vypovídá o tom, jakože byla vlastně donedávno na uzavřeném oddělení psychiatrické léčebny. A já bych chtěla říct, že ty skutečnosti nemění nic na tom, že si o ní myslím, že je to hrdinka. Dobře. Do případu se vložil i ministr spravedlnosti Pavel Blažek, který oznámil, že mluvil s předsedou krajského soudu. Ministr ve vyjádření pro Blesk uvedl, že odvodní rozsudku nyní analyzují a že už teď je zřejmé, že bude nutné nastudovat spisový materiál. Jaké myslíte, že podnikne kroky? Čekáte oporu? To je ve hvězdách. Já se fakt přiznám, že vůbec nevím, co očekávat. Na druhou stranu velmi si cením třeba i vyjádření pana státního zástupce Zviškova, který vlastně navrhoval ten tvrdší trest kolem těch 3 let. Cením si i otevřenosti vlastně jejího dosavadního zmocněnce. Já pevně doufám, že tohle je jen jakoby začátek toho, aby se konečně tady tyhle ty domácí sexualizované zločiny, aby se opravdu trestali daleko tvrdším způsobem než teď. Na druhou stranu, to, co si myslím, vlastně nikoho nezajímá. Důležitý je, co si budou myslet lidi, kteří mají ty rozhodovací pravomoce. Já pevně doufám, že chápou tu zodpovědnost, která na nich leží. My jsme už mluvili o velkém zájmu a podpoře známých osobností a jiných lidí. Změnilo se tento postoj po zveřejnění toho odůvodnění? Já bych chtěla strašně poděkovat všem, kteří nás nebo kteří Aničku vlastně podpořili. Většinou z řad advokátů, kteří vlastně vytahovali jednotlivá ta odůvodnění z toho rozsudku. Říkali, že je to absolutní bagatelizace, viktimizace oběti a že se pak nemůžeme divit, když někdo prostě to domácí sexualizované násilí nebude hlásit, protože tohle je exemplární případ. Co se týče známých osobností, tak taky ne, naštěstí. Všichni nás vlastně dál, nebo všichni, se kterými jsme byli v kontaktu, tak nás dál podporovali a byli vlastně jenom rozhorčení tím, jakým způsobem to soud odůvodnil. Ozvalo se pár lidí ohledně toho, že je to podvod a nevím co, tak jsem jim nabídla, že jim peníze klidně vrátím, ať nám dají své číslo účtu a jméno a potvrzení z Donia, že tedy ten dar dali. A vlastně nakonec vyšlo najevo, že nikdo z nich ty peníze na ně nedal. Takže já bych chtěla tímto poděkovat všem, kteří chápou, že domácí sexualizované násilí má několik podob a že se tady vytváří mýtus o nějaké dokonalé oběti, že to je prostě člověk, který je, já nevím, introvertní a je jenom v nějaké pasivní roli, ale ta oběť domácího sexualizovaného násilí má několik vrstev. Je to člověk jako vy a já a prostě všichni jsme v životě udělali nějakou třeba blbost. Já se ke sbírce na Donio ještě dostanu. Jaká je v současné chvíli situace? Bude nějaké dovolání nebo další soudní řízení? Aktuálně nemám ty informace, jak by to mělo vypadat. Jakmile budeme mít, já počítám, že ať už ministerstvo spravedlnosti nebo nejvyšší státní zástupce, nebo vlastně ti, kteří to mají teď v rukou, tak snad dají vědět. Ministr Blažek zároveň v nedělní partii Terezie Tománkové na Primě CNN uvedl, že by nechtěl rušit podmíněné tresty za znásilnění, že není znásilnění jako znásilnění. Souhlasíte s ním?
Tak já říkám, že v tom případě pojďme udělat redefinici znásilnění a můžeme se rovnou bavit o tom, co je opravdu znásilnění a co je znásilnění jenom tak trošku. A jak by teda to tak trošku mělo vypadat. Znásilnění je znásilnění. To si prostě pojďme uvědomit. Já si myslím, že žijeme v dostatečně inteligentní, racionální společnosti, kdy si opravdu můžeme říct, že ne znamená ne. A pokud někdo chápe ne jako ano, tak by se měl vrátit do první třídy, protože upřímně i můj syn ve školce chápe, co znamená ano a co ne a jaký je mezi tím rozdíl. A v rámci sexualizovaných trestných činů si myslím, že bychom to měli vnímat o to citlivěji, protože to opravdu může způsobit doživotní trauma. A to, že máte teď prostě případ nebo příklad, to, že máte prostě nahou opilou holku v posteli, ještě neznamená, že máte golden pass na to jí ojet. Pardon. Já se ještě vrátím k tomu odůvodnění toho rozsudku. Co jste říkala na to, že jedním z důvodů, proč podle soudce dostal muž tedy tříletou podmínkou, je to, že stále žije s matkou a dalšími dětmi ve společné domácnosti a jsou na něm vlastně finančně závislí, závisí na jeho příjmech. Pokud odhlednu od toho, že pán má teda několik exekucí, tak by mě zajímalo, z čeho tu rodinu živí. To si myslím, ale že to by měla být možná spíš otázka na finanční úřad, než teda na mě. Ale to opravdu budeme se řídit ekonomickými podmínkami pachatele? V tom případě, pokud byste byla teda milionář nebo miliardář a ještě k tomu třeba živila nějaké sbírky nebo nadační fondy, máte větší právo teda někoho znásilnit? Je to víc v pohodě? Já bych řekla, že ne. A to je prostě, to je jedna z věcí, která mě na tom odůvodnění úplně nejvíc naštvala. Teď takhle přece nemůžeme uvažovat. Tady má být ten systém na to, aby vlastně těm obětem, a tou obětí není jenom ona, já bych ráda řekla, že to dopadá na celou rodinu, tam jsou ještě další děti. Tak to dopadá na celou rodinu. Ty děti nemohou být v nebezpečí? Já si osobně myslím, že ano, ale tohle si nemyslí systém. Ale není to poprvé, co si tohle systém nemyslí. Máme tady několik případů toho, kdy byl vlastně, v tomto případě to byl teda muž, tak já bych ne, ale jako to domácí sexualizované násilí se opravdu děje i ze strany žen směrem k dětem. Bohužel máme i ty případy. Ale v tomto případě muž, takže vlastně znásilňoval svou nevlastní dceru, ta šla bydlet k babičce a jemu byla svěřena do péče, teda do střídavé péče, vlastně další holčička, kterou měl po tom všem, když se to matka té jeho nevlastní dcery dozvěděla, tak se s ním rozvedla. A já se ptám, tohle tady je to v pořádku? Já jsem byla některými právníky ubezpečována, že ano. A teď možná pojďme se bavit i o tom, jestli není teda na čase se opravdu o tom pobavit i na nějakých vyšších místech, než jenom teda, než bych si toho nevážila, toho pozvání, ale tady u stolu. Nezmínila Anička své obavy, že by mohlo být ublíženo i ostatním jejím sourozencům? Zmínila. A bohužel ne všechno je v jejich rukou. No. A ona, myslím si, že i jedna, ta bezmoc je vlastně v tomhle u ní jako docela evidentní. A řekla bych, že právě ta starost o tu mladší sestru jí vedla k tomu, aby vlastně to nahlášení vedla. A možná i k té medializaci toho. Ona jako jí opravdu nešlo primárně o peníze. Ona nebyla ta, která by nám řekla, vypište na mě sbírku. Ten požadavek vlastně zešel ze strany veřejnosti. Jediný, proč ona opravdu chtěla, tak to byla ochrana nejenom její, ale právě té rodiny tady v tomhletom smyslu. Mm-hmm. Jaká tam byla reakce té matky, že nepodnikala nějaké kroky, aby uchránila další děti? Protože já mám tady i poznámku, že vlastně matka pro Seznam zprávy uvedla, že byla předvolána k soudu, dostala předvolání, ale zápětí bylo zrušeno e-mailem, takže u soudu neodpovídala. Jak je tohle možné? Máte ty informace? Informaci úplně nemám, já jsem se s její matkou nebavila, ale co mám informace, tak vlastně její matka ji podporovala počas toho soudního řízení nebo minimálně po tom rozsudku, ale teď jsou veškeré vazby z její strany přetrhány. A ví se proč? Nerada bych úplně do toho zabrušovala, protože nemám to svolení nebo cítím tady nějakou loajalitu vůči Aničce, protože teď aktuálně říkám, ona se fakt musí dát dohromady a myslím si, že to, že nemá kontakt tak silný s tou rodinou, je pro ní možná to úplně nejtěžší. A to je taky ten důvod, proč vlastně do toho nahlášení šla tak
po tak dlouhé době. Respektuji. Iniciativa pod Svícnem založila, jak už jsme zmiňovali, pro Aničku na platformě Donio sbírku. Během 5 dnů se vybralo téměř 5 milionů a po těch 5 dnech byla sbírka pozastavena. Proč? Zaprvé jsme se bavili s Aničkou o tom, že těch 5 milionů je strašně velká suma. A my si toho strašně ceníme, moc za to děkujeme. A Anička sama říkala, že by byla ráda, aby se pomohlo i dalším lidem, kteří třeba jsou v nějaké nevýhodné situaci, ať už jsou to nemocné děti a tak dále. To je první věc. Druhá věc je ta, že se začaly množit komentáře. No je tady Anička, ale jsou tady i jiní a tady ta byla znásilňovaná víckrát. A já bych hrozně nerada, aby si někdo myslel, že tohle je nějaká olympiáda v traumatu. Prostě to trauma je tady nějaké. Ano, víme, ten případ byl medializovaný. Ano, díky tomu se samozřejmě vybralo tolik peněz. Na druhou stranu nepotřebuje si číst takovéhle věci. A třetí věc je ta, že z našich zkušeností je to, že ta první vlna v rámci toho sdílení a tak dále, toho šoku, je vždycky nejsilnější. A potom vlastně už ten zájem o tu sbírku upadá. Mm-hmm. Takže jsme si říkali, že by bylo asi fajn, ta částka je obrovská, do nového začátku rozhodně pomůže. A i s ohledem na to vlastně, a to jsme ještě vůbec netušili, jak se ten případ bude vyvíjet a co by případně mohlo způsobit ve společnosti, je vlastně nakonec asi docela fajn, nebo to bylo asi docela dobré rozhodnutí, protože by se tam mohly množit daleko horší věci. Mně právě napadá otázka, zda nebylo předčasné zakládat tu sbírku, dokud nebylo to odůvodnění toho rozsudku. Na nás byl, nebo nejenom na nás, ale byl celkově velký tlak na založení té sbírky. Kontaktovali nás i jiné organizace, které vlastně tady podobné sbírky pořádají. Nicméně my jsme právě měli strach o to, aby, teďka to řeknu hloupě, ale tady jsme věděli, že to budeme mít nějakým způsobem pod dozorem, že všechno proběhne naprosto transparentně, že ať už se vybere, kolik chce, a já se přiznám, že ta částka mě naprosto šokovala. Myslela jsem, že se vybere pár desítek tisíc, že se třeba aspoň zaplatí kauce bytu a to by bylo skvělý. Tak aspoň budeme vědět a budeme mít kontrolu nad tím, že opravdu ty peníze půjdou tam, kam mají. Že vlastně nedostane mladá holka, která teď si prochází strašnými věcmi, že nedostane najednou na účet a nebude s nimi nějakým způsobem hurá pracovat, ale že můžeme jí prostě pomoct i v rámci nějaké finanční gramotnosti, jak s tím balíkem peněz pracovat. Vy jste sama už trochu zmínila a nakousla, že vlastně po zveřejnění toho odůvodnění toho rozsudku se i kolem sbírky začaly dít věci a ozývat. Pojďte nám prosím říct, co šlo. No, nám napsali asi 3 lidi, fakt jako doslova 3 lidi, víc jich nebylo, že by chtěli, že jako jestli tady budeme všem těm podvedeným lidem vracet peníze. Já jsem vlastně všem tady napsala, že pokud je chtějí, tak ať nám dají vědět a že jim pošleme, ale ať nám jenom teda pošlou číslo účtu, jméno a ukázku, že opravdu teda mají potvrzení z Dony a že jim ty peníze, že ty peníze na ně vložili. A no, nakonec jsme se dozvěděli, že nikdo z nich vlastně ty peníze nedal. Tak mě to trochu pobavilo. A zároveň bych chtěla strašně poprosit, abych mohla poděkovat všem, kteří nejenom dali ať už korunu, 200, 100, 1000 na tuto sbírku, ale především i za ta podporující slova. Já to neberu jako samozřejmost. To, že někdo podporuje lidi, kteří si prošli tak strašnými věcmi, To je pro ty lidi kolikrát daleko víc, než ty peníze jako takový. Takže já za to moc krát děkuju. Ještě se zeptám, na co Anička ty peníze konkrétně použije. Máte už představu? Doslova budou použity na vlastně nové bydlení. Bude vlastně, zatím mám nějaké jako předvybrané varianty. Nebude to nic luxusního, bude to prostě normální 1+KK byt. A dále to budou věci denní potřeby, protože ona nemá doslova nic aktuálně. Takže drogérie, takové ty základní věci, co máme doma, připadají nám automaticky, jako třeba toaletní papír. Samozřejmě věci jako internet a tak dále. A hlavně mě jde o to, aby teď měla nějaký čas na to vydechnout, protože teď po té mediální smršti to na ní podle mě všechno dopadne.
a ona musí mít čas vydechnout, mít nějaký prostor s tím pracovat a potom si dát trošku svůj život, nechci říct dohromady, ale to zní hrozně, ale za pomoci vlastně psychologů a psychiatrů dát ten život nějak jako do nějakých kolejí a vlastně i sama budovat nějakou tu svoji identitu. Myslíte, že je připravena žít sama? Vzhledem k tomu, že nikoho nemám, tak jí bohužel nezbyde nic jiného. Pojďme prosím k dalšímu tématu, které minulý týden rezonovalo ve společnosti, a to je to, že Senát ve středu noci neschválil úmluvu Rady Evropy o prevenci a potírání násilí na ženách a domácího násilí, takzvanou Istanbulskou úmluvu. Pro její ratifikaci bylo jen 34 z 71 přítomných senátorů. K přijetí chyběly pouze dva hlasy. Česko dokument v roce 2016 podepsalo, ale neratifikuje ho. Toto rozhodnutí také vyvolalo velké emoce a ministr pro evropské záležitosti jej označil za mezinárodní ostudu. Jak vnímáte vy toto rozhodnutí? Já bych byla strašně ráda, kdyby se Istanbulská úmluva přijala, protože je tam několik konkrétních kroků, včetně třeba zřízení krizových center pro oběti domácího násilí a teď aktuálně máme tuším pětinásobný podstav. Na druhou stranu je to nějaké rozhodnutí a musíme ho respektovat. Je to pořád demokratický proces. Může se mi to líbit, může se mi to nelíbit. Nicméně budu o to víc sledovat kroky jednotlivých aktérů, kteří říkali, že se dá přece to domácí a sexualizované násilí podpořit nějak jinak, a nebo respektive jeho oběti, a že za to budou bojovat. Tak já se moc těším na jejich kroky a moc se těším, jak budou zvedat ruku pro ratifikaci, redefinici znásilnění a zákon o domácím násilí. Moc se na to těším. Premiér Petr Fiala u nás blesku pořadu, ptám se, pane premiére, uvedl, že toto rozhodnutí senátorů nebude mít vliv na boj proti násilí na ženách, že Česká republika má naprostou většinu toho, co stojí v té Istanbulské úmluvě, legislativně ošetřeno v jiných zákonech. Souhlasíte s ním? Já myslím, že vidíme tady na několika případech třeba u znásilněných chlapců v Břeclavi nebo u týrání půlročního miminka, kde pachatel, stejně jako v případě chlapců z Břeclavi, odešel s podmínkou, že tady všechno funguje perfektně a nic určitě nepotřebujeme. Tak nesouhlasím samozřejmě. Myslím si, že je potřeba různých systémových kroků a měli bychom opravdu na tom pracovat. Na druhou stranu, prostě přestaňme plivat obětem domácího a sexualizovaného násilí do obličeje. Pojďme se prostě opravdu zamyslet, jak jim pomoci. A nemluvme tady o tom, že máme plné věznice. Ano, plné věznice máme právě lidí, kteří kradli nebo případně pěstovali marihuanu. Já si myslím, že bychom měli spíš zavírat lidi, kteří jsou opravdu nebezpeční pro tu společnost. A domácí a sexualizované násilí jsou jakoby hned po těch krádeží nejsériovější trestné činy, jak říká Lucie Hrdá. A jestliže tady prostě se budeme tvářit, že ten problém neexistuje, tak budeme mít tady čím dál víc obětí s rukou jednoho pachatele. Za to si můžeme gratulovat. Perfektní práce. Mm-hmm. Pojďme teď k té definici znásilnění, už jste ji taky zmínila. Novou definici schválila vláda v prosinci a nahrazuje koncept silou vynuceného pohlavního styku konceptem pohlavního styku nesouhlasného. Úprava zavádí i pravidlo, že sexuální praktiky s dítětem do 12 let budou vždy znásilněním či sexuálním útokem, nikoliv mírněji trestným pohlavním zneužitím. Je tato definice dostačující? V tomto případě ano. Takhle, my bychom samozřejmě asi nejraději, kdyby, a na tom se shodneme tedy s psychologi, ať už je to například profesor Radek Ptáček nebo jiní, aby vlastně znásilnění z podstaty bylo ideálně do těch 15 let. Nicméně, víme, že současné rozložení poslanecké sněmovny a senátu, jak vidíme, tak by nám to neprošlo. Je aktuálně jako relativně dost konzervativní a budeme rádi, když to projde aspoň v této podobě. Těch 12 let je rozumný kompromis. Stále zůstává to, že do 15 let se jedná o pohlavní zneužití, případně pak se doptává, jako, jaké tam byly, jestli tam byl nějaký sexuální útok, jestli tam bylo znásilnění a tak dále. Ale konečně se nebudeme ptát 9letého dítěte, jestli opravdu chtělo spát se svým učitelem nebo dědou. To si myslím, že to je docela revoluční krok.
Děkuji za rozhovor a za váš čas pro Epicentrum. Děkuji moc za pozvání. To bylo z dnešního dílu vše. Tento stejně jako všechny ostatní můžete vidět na blesk.cz. Díky, že jste s námi.